Ahoj lidi, já vás vítám dnešního videa. Dneska jsem tady společně s Belčou a Alča. Ahoj. Tak dneska to bude teda náběr, bude tady u Bonus Shopu a u tady té Riding Club Master, nebo jak bych to řekla. Bude to v 19.00, budeme čekat tak 10 minut, 19.10 teda, když třeba někdo přijde. A když tak se budeme pohybovat tady kolem Morlandu, protože kdyby nikdo nepřijížděl, tak bychom se tady jenom pohybovali tak. A tak, musíte mít Discord, musíte třeba nemít klub, to je úplně jasný, že jo. Zase tak blbý nejste, kecám. Vy nejste blbý totiž vůbec, na rozdíl ode mě. A teda, prostě tady to bude a ještě nevím, co bych řekla, jo, bude to, ještě si budeme volat, teda možná s Belčou, asi spíš určitě. A tak, napište mi to do komentářů, ti, co mají klub, tak sem nemusí chodit, pokud chcou, tak ho opustí, nenutím vás, ale, a tak musíte mít ten Discord, aby jsme se někdo mluvili. A asi jakože trošku je nám možná Belči je jedno, že to vlastně není sero. My prostě budeme vlastně čekat asi, než prostě vydají kód, takže tak. Někdy prostě budete chodit na srazy, když nejste sero, protože jsou i Morland prostě srazy, jakože drezurový a tak. A můžete teda přijít, napište mi to do komentářů. Vaše jméno na Discordu mě napište a ahoj!